Kapitola 5. Píla. Joe Beat, 20. února 1945. Nazdar, Hezone. Zdravím. Joe tu teď není. Máš se za ním stavit na oběd a ten chladu. Joe má jaký život? Aha. Tak to ještě. Štětky si zavolá do bytu. Spal, když jsem přišla. Mohli jsme se dobře pobavit. Tak třeba příště. Mohli jsme se dobře pobavit. No, to bylo něco. Vito Skeleta, ty sa nezdáš. Dobre, takže dneska teda zoberieme niečo in. Zoberieme dneska asi niečo, prehodím dneska trend na seba. Červená bunda. Vyskúšame to dať na seba. Uvidím, ako v tom budem vyzerať, možno, že mi to sekne. Á, docela mi to pohode pristane. Červená bunda, hej, hej. Aby som stále nechodil ako hitman, tak nechcem stále mať ten smoking s motylikom na sebe. Tak teda ideme ďalej, už nám to aj zaznačilo na radari, že už niečo máme splniť. Máme ísť momentálne do Freddyho baru. Čiže zrejme Freddy nám dá nejaký nový úkol. Dobre, poďme ďalej. Zatvoríme. Ajajaj. Ty do prdele! Ty krávo, debilní! Okamžite poď sem! Pokud neumíš řídit, měla zůstat doma uplotny! Ti dám cez držku. Hele, není to ta Joeova holka? Teda jedna z nich. Choď sa podívat, čo se děje. Ty jsi mi nabourala auto! Já ti rozmlátím tvoje! Ajajaj, máme tu problém. Podívej se na moje zasraný auto! Hej, frajere, vyser se na to, jo? Ukludni sa. A kdo seš, kurva, ty? Někdo, kdo nerad vidí takovýhle zacházení s dámou. Tak co, kdyby kurva držel hubu a táhl do hajzlu? Mám dobrou náhodu, co? To je tvoje osobní děvka, nebo co? Ajaj, to si prehnal, teraz si dám cez držku. Ještě slova, budeš potřebovat nový zuby a teď jak ho chytím pod krky, jak zajaca. Já... To bylo to slovo. Aha, on sa chce ještě prát? No já ti dám cez držku. Ty zničím auto. Tam mu daj, do hlavy mu daj. Ajajaj. Čavo už je knockout. Knockoutovaný. Díky, fešáku. Máš to u mě. Nechceš se ke mně stavit na kousek koláče? Ajajaj. Ta už ma pozýva na koláč. To ty ženy. Určitě by ti chutná. No nic. Já taky musím. Tak příště. Aha, ešte máme zarobené 50 dolarov. Nice. Dobre, ideme do garáže, zoberieme si nejaké auto, lebo zrejme to bude asi dosť veľká diaľka. Čo nám to zaznačilo na radari. Dneska si zoberiem nejaké auto, čo som nemal predtým. Tie dve auta, ktoré som už mal, tie sú zničené, takže budem ich musieť ísť dať do garáže opraviť. Polotomak Elsium a ešte to je Roller GL300. Ten Roller GL300, ten je strašne zničený, takže budem ho musieť dať opraviť. Tá oprava má určite vidieť dosť veľa. A budem tam musieť zmeniť aj značku, aby nebolo hľadané to auto. Neviem, zoberiem si teda Walter Hot Road. Toto si vezmem. Ja aj toto je to malé auto, rýchle. Toto auto si vezmem. Úplná pohoda. Aj dosť rýchle. A stabilné hlavne na ceste. Že neprešmikuje až tak. OK, takže dáme si teda obmedzovať rýchlosti, že aby zase na nás nešli pani policajti. A za mnou idú momentálne fizzly, takže len tak, že som si dal ten obmedzovať rýchlosti. Sice idem na červenú, ale pani policajti, ne, dneska vám nedám zarobiť na obed. Dobre, a sme tu. Here we go, sme tady. To stále do toho istého baru chodím. Tak co? Jaký je ráno? Nazdar, chlapi. Nazdar. Vito, tohle je Luca Gurino. Chtěl by si s tebou a Joeem promluvit. Luca, a to je ten, Vito. Tuším, z predošlej časti. On tuším nadával. On bol pri tom telefonáte a strašne veľké nervy mal. Říkej mi, Luca. Posaď sa, Vito. Posaď sa, Vito. Ten dubbing najviac. Co to bude? To samý, co ja. A mrzky sebou. Slyšel jsem, Segedinský guláš, poprosím. Kurva, dobrá historka. A rád bych vám dvěma pogratuloval k dobře odvedený práci. Salut. Salut. Odvedli jste sakra dobrou práci. Jen málo chlapů má na něco takovýho žaludek. Takže... přemýšlím, jestli jste připraveni udělat další krok. No, jasně. A jaký je další krok? Mluvím o oddělání někoho, jen proto, že na něj někdo ukáže a řekne, že je to potřeba udělat.
Byl jsem ve válce, pane Gurino. Zabíjel jsem lidi, které mi přikázali zabít. Lidi, na který ukázal prstem prezident. To je dobrý, prezident, jo, to se mi líbí. Jo, ale teď mluvíš o Němčourech, jo? Víš jak? To jsou ti zlí. O takový mi nešlo. Rozumíš mi? Já, rozumím. Fajn. Potřebujeme chlapy jako ty. Takový, co poslouchají rozkazy a na nic se neptají. Pokud zvládnete tuhle fušku stejně jako tu předtím, máte šanci, že vás vezmeme do rodiny. Samozřejmě, až zaplatíte přijímací poplatek. A kolik to je? 5 000 na jedno. Pozadí hra hudba z Mafii jednotky. Kurva, to je pořádný balík. Hey, nikdo neříkal, že je to laciný, ne? Ale věř mi, výhody za tu cenu stojí. Nechám vás dva rozhodnout se. Henry vám řekne zbytek. Uvidíme se později. Tady jste. Hej, šéfe. Zařídil jsi, o čem jsme se bavili? Jo, jo, je to pod kontrolou. Henry má... Tak si říkali posledně. Ne, abys mě zase zklamal. Šéfe, já... A teď pojď se mnou. Musíme ještě něco probrat. Tak co, Henry, o jakou práci jde? Musím sundat jednoho chlapa. Je to můj kontrakt, ale potřebuju pomoc. Proto jste tady vy dva. Kdo je ten šťastlivec? Jeden tlustý zmrt z palírny za řekou. Varovali jsme ho, ale on si myslí, že na něj nemůžeme. A můžeme? No. Už se ho někdo pokoušel sundat předtím. A? No, řekněme, že ho trochu podcenili. Jak moc je trochu? Fatálně. Tím chceš zakecat, že jsou mrtví, co? Hej, posrali to. Dáme si pozor. Pronajal jsem byt přes ulici od jeho firmy. Budeme tam sedět a počkáme, až se to tlusté hovado ukáže a pak prásk. Ustřelíme mu prdel. Jak to uděláme? S MG42. A kde vezmeme ten MG42? Harry. Jo. Je to veterán jako ty. Má v Kingstonu malý obchod se zbraněma. Dokáže ti sehnat cokoliv, od funtovky po bazuku. A nepotřebuješ ani žádnou mizernou licenci. Fajn, Joe a já půjdeme do toho bytu. Ty u Harryho v Kingstonu vyzvedni kulomet, je zaplacený, jen mu řekni, že tě posílám. Až ho budeš mít, přijeď za námi. Je to v St. Islandu, budova naproti lihovaru. Byt číslo 33. Fajn, byt číslo 33, jasný. Za chvíli tam budu, chlapi. Uvidíme se pak. Hodně štěstí. Dobre, takže vyzvedni u Harryho Kingstonu vybavení. Takže teraz ideme zobrať nejaké tie zbrane. Měj se, kamaráde. Čauko. Kde mám auto odparkované? Aha, tu je. Tu som tak ďaleko zaparkoval. Ajajaj, dobre ďaleko. Pôjdem bez obmedzovača. Ideme tunelom, poprvýkrát v živote idem v Mafii 2 cez tunel. Trošku mám dvere zničené. Kdo je tam? Henry Tomasino mne posíla pro to, co si objednal. Fajn, tak pojď dovnitř. Americká vlajka. Zdravím. Takže ty seš ten chlap, co mi o něm říkal Henry, jo? Jo. Máš pro něho to zboží? Jo, tady to je. MG42. Vyrobeno v Německu. Říká se jim Hitlerova motorová pila. Nádhera. 13 kilo. Ráže 7,92. 12 výstřelů za minutu. Nejrychlejší na světě. Pás na 250 nábojů, 1300 metrů, dosah a spolehlivá zbraň. Nemám tušení, co budete lovit, ale pokud to nebude uvnitř skurvenýho tanku, sayonara, baby. Hej, mám ti ukázat, jak se s tím zachází? Ne, díky, já ty krámy znám, taky mám svoje odsloužený. Ale nekecej, fakt si neděláš srandu? Hele, kde jsi byl?
Normandii, co? Ne, Afrika? Budu hádat. Operace Husky. Jo? Ve který jednotce? 504. Paragánska. Kurva, ty jsi byl Paragán? Co jsem slyšel, tak to je pěkně o nervy. Procházka parkem to nebyla. Dostal jsem to, tak jsem jel domů. Nějaký medaile? Purpurový srdce a kříž. No ty vole, ty jsi dostal kříž? Ty se nedávají jen tak za něco. Já byl v Normandii, vylodili jsme se na pláži Utah. To taky nebyl žádný piknik. Cestou zpátky jsem přelízal přes plot a vypíchl jsem si jako zasranou větev. No, na propuštění mi to bohatě stačilo. Hele, fakt už budu muset jít. Jasně, jo, a mimochodem, já jsem Harry. Hej, Vito. Rád tě poznávám, Vito, fakt rád. Pokud budeš někdy potřebovat nějaký nářadí, víš, kde mě najdeš. Tady máš. Doufám, že jsi tady autem, protože to je velká holka. Hodně štěstí. Tak dík. Rád jsem tě poznal, Harry. Bouchačka je v bedně a v dodávce venku na dvoře je pár tisíc nábojů. Vezmi si je, je to zaplacený. Hej, a dávej si tam venku bacha. Tady není povoleno používat zbraně. Môžem dvere zatvoriť, keď mám krabicu? Aha, nemôžem. Opatrne dojeď s dodávkou za Henrym a Joeym. OK. Nauč sa řídiť, debile. Tí hlášky mi strašne chýbali. A mi zaujímala taká vec, či môžem za jazdy vyskočiť z auta. Niekedy to vyskúšam. Tak, a sme tu. Byt 233. Mercy Lane, o 2 hodiny pozdej. Odkud jsi, Henry? Sicílie. A co tě přivedlo do státu? Mussolini. Koupil ti lístek? Nech si ty vtipy, Joe. Můj otec byl čestný muž. Potom, co se dostal k moci Mussolini, jsme to začali mít těžké. Můj tatík dospěl k názoru, že mě buď zavřou, nebo naverbujou. Tak mě poslal do Ameriky a zařídil mi práci u Clementeho. Co se stalo s tatíkem? Říkal, že na takovou cestu je už moc starý. Mussolini ho nechal zatknout a chcípnout ve vězení. Dokonce ani nedali rodině tělo, aby ho mohli pohřbít. To je blbý. Proto umíš tak anglicky. Už jedou. Ta černá auta. Vy to měř na to tlustý prase. Musíme ho sundat, než se dostane do baráku. Připrav se. Jsem připravený. Aj, dulomet. Tak se do toho pustíme. Aj zbraně, támhle nahoře, v okně. Do kelu. Vedě o nás. Zabij to bachraté hovado. Dostali jsme je. Přestaň střílet z toho krámu, nebo kurva volu. Ničím to auto ešte. Krása. Dobre, teraz by som mali zasi dole. Aha, že aká bitka. Jak ho odkrajgloval. Nemám náboje do zbrane.
policajnej. Aha, ďalšie sú tu ešte gangstri. Au. Urvali to, neumíš? Tak som ich všetkých postrieval. Neviem, odkade sa berú. Bude z tebe mŕtvola, hajzle! Tak hurá na ne! Oni sú ešte aj za tou dodávkou skovatí. Odkade je, že strieľajú? Chovám sa sem. Aha! Joey je tu, s Tomášom. Tu je jeden. Idem ho rašnúť. Pohyb mi to! Tá tlustá svinie nám nesmí utéct! Fajn ti první, Vito. Ty seš zasranej válečnej hrdina. Běž, budeme tě krýt. Jdem si pro tebe, špekoune. Ajajaj, ich tu jak nasratých. Píchni mi trochu. Do keľu. Ich tu jak nasratých. Fajn, Vito, jdeme na to. Takéto prestrelky milujem. Ako pre koho? Kurva, li to neumíš, tak to seš pekne v prdeli. A kurva, pozor! Kraj mi záda. Do keľu. Li to neumíš? Čo to kurva bylo? Ajajaj. Chytro skúvaj sa. Zatraceně, celý skurvený lihovar schoří na popel. Takový plejtvání chlastem. Tomu ver. Jdeme, Vito. Pivom. Plitvanie pivom. Tu na to. Nabok, nezavadzaj mi. Chceš v pohode? Pome, raš, raš, raš. Raš, bi. Ajajaj. Ten má brokovnicu. Aj ma s ňou stihol trafiť. Lekarnička tu není, vola kde. Vy to tak deš? Musíme se hnúť. Ha, plagát iba nahej ženy. Guys, I need lekarnička. Že jaká brokovnica. Tu berem. Už to aj vidím, typka. No, tak se kurdu na to. Ne, ne. Jak preletel. Bože, bože, ne. Pome, pome, pome. Go, go, go. Nepřibližuj se. Nech tě na pokoji. Kde jsi? Tam je někdo. Bacha, Vito. Kreju tě, Vito. Tak se pohy. Čisté. Fajn, zmáčkni to tlačítko, Vito. Co to děláš, Joe? Joe si dává pivko. Mám žízeň. Není to špatný, měl bys to zkusit. Chlastáš při práci, co? Borgy seš ír. Už jdou! Odkade? Odkade? Á, oni sú tu. Debil! Prostý degeš, on mi tam obsadil to miesto. Kvôli nemu som skápal. Ten Henry. To je on, Vito. Zabij to, bakraté hovado. Dostali sme je. Sestaň střílec z toho krámu, nebo kurva volu. Dobre, guys. Už jdou! Teraz oni pôjdu odtiaľto. Mary. Do prdele, celá armáda. Tento nech vykupne. Krása. Nemôžeme tady sedieť na míste. Co ode mne kurva čekáš? Střílej po mne, kurva fix. Ty to udelej nieco, ty seš tady expert. Baby. Střílíš hús jak moje segre. Budu ťa krejť. Tu na to. Tu je čavo skovatý. Už je dole. Čisté. Tomáša berem.
No tak, špekoun je nahoře. Dobre, poďme hore. Teraz už mám Tomáša, už to je safe. Italiano, Italiano. Budeš se muset víc snažit, makarone. Na to chce brokovnicu, keď jsme takto blízko. Pojď. Kuk, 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 kuk. Krása. Nezabíjejte mě! Prosím, máme ženu! Nedělejte to! Na svou ženu si směl vzpomenout dřív. Udělám, co budete chtít! Jen mě nezabíjejte! Pane Bože, nedělejte to! Don Clemente posílá pozdravy. Do hajzlu! Aha, on má zbraň! I zasranej hajzle, ty! Henry, jsi v pořádku? Dobře. Kam tě trefil? Samozřejmě, že kurva nejsem v pořádku. Ten hajzl mě trefil do nohy. Bože. Jo, krvácí všude kolem. Do hajzlu? Dovezte mě k El Grecovi. K zasranému malízi? Ke skurvenému doktorovi, ty trefile. Fajn, v pohodě, klídek, brzy tam budeš. Ten řek žije nahoře Vibru. Donesu tě do auta. Madonna mia, seš těžší, než vypadáš. Ten trustý zmrt. Málem mi ustřelil koule. Utec z lihovaru? Klídek, netrefil se. Teraz pojedu všetci po nás. Pojď. Čo je? No tak víto, stříká z něj krev na všechny strany. No pojď. Hej, bacha, to kurva bolí. Jasně, pokud nepřestaneš kňučet, můžeš jít sám. Ne, prosím, já no nechci umřít. Vždyť za chvíli vykrvácím. Výťahom asi nemůžeme jít. No, kde jste, chaloši, pojďte. Tak jdeme vy to honem, na co kurva čekáš? No pojď. Kde máme jít teraz? Tak jdeme vy to honem, na co kurva aj, aj. Čekáš? Všetko sa rúti. Kurva. Celý se to tady rozpadá. Aha, ještě jsou tu, kamo! Já jsem o nich nevěděl! Kurňa! Celý se to tady rozpadá. Musíme se hnout, hoří to čím dál víc. Sakra, věděl jsi to. Tohle je můj 13. kontrakt. Zasraná smůla. Za co tím jako myslíš? Všetko se to tu rutí. Nemůžem ani prejsť, kámo. Kde prejdeme? Všade to tu všetko horí. Aha, tu sú dvere, no. Ja že nemôžeme prejsť. Ja som chcel ísť cez oheň a my tu máme auto. Kurva.
Policajti idú po nás? Jestli to nezvládnu. Hele, nic takového nezikej, kamaráde. Je to jen škrábnutí. No, to je dosť ďaleko. Doktor ti dá pár štychů a pak to můžeme jít někam oslavit. Ne, fakt. Psst. Teď bys neměl mluvit. Auto je hladané, super, fantastické. Musíš si držet sílu, jednou jsem to viděl ve filmu. Jo? A co se stalo tomu chlapovi ve filmu? Zdechnul. No. Tu je ona. Pane bože, jezdíš jak moje zasrá babička. Ne, serem na policajtov. Serem na nich. Tak. Doktor El Greco? Ne, já jsem zasranej malíř. Náš co přítel potřebuje pomoc, jinak vykrvácí. Díky, doktore. Dobrý bože, Henry. Máte to u nás. Doneste ho dovnitř, Elado. Moment, mám pro tebe peníze. Za práci, vem si to. Víš, tohle mohlo počkat, ale díky. Ahoj, díky za všechno. Snad budeš v pohodě. Jo, snad jo. Zůstanu tady s Henrym. Uvidíme se doma. Tak jo. $2000, pěkně jsem si zarobil. Vito, ahoj, jak se máš? Pst, jenom jsem ti chtěl dát peníze na zaplacení tátova dluhu. Ach, Vito, to je skvělé. Chtěla jsem se nějak domluvit na splátkách. Mám jen málo peněz. On by nám neublížil. Nebuď si taky stá, ale už na tom nezáleží, vezmi si ty to. Ty jsi vzal všechny ty peníze, Vito. Neudělal se nic, čeho bys litoval, že? Hej, neboj se, všechno je v pohodě. Děkuju ti, Vito, děkuju. To nic, já raději půjdu. Nechci, aby mě máma viděla. Ptala by se, kde jsem vzal ty peníze. Neboj se, něco si vymyslím. Fajn. Dej za mě pusu. Dám. A ty na sebe dej pozor, Vito. OK, dámy a páni, tuto by som to ukončil. Pokiaľ sa ti video páčilo, tak nezabudni plesknúť like. Pokiaľ si na toto video natrafil zcela náhodne a zaujala ťa moja tvorba a páči sa ti, určite budem rád, ak sa prihlásiš na odber, zaklikne zvonček. Tým pádom ti neunikne žiadne video. Nezabudnite sa pozrieť na všetky sociálne siete, ktoré sú v popise videa. Ďakujem vám za pozornosť a vidíme sa pri nejakej ďalšej časti z Mafii. Ahojte.